Něco jiného. Trošku učesat. Oh yeah. Oh yeah, boy. Ještě budeme potřebovat nějaký pudr, se trošku napudrovat, aby jsme se naleskli. To ano, já jsem přemýšlel na nějakou kadeřnici, aby to bylo. Nebo na kadeřnici takový ty... Maskérky, yes. Co nás bylo aranžovat? Ty krávo, přes tu kameru vypadá to mega hustě. Pepa, klasická meditace před sešlostí. Meditek. Ty kráso, je úplně plně soustředěn, si myslím. Yes. Jeho nic nerozhodí. Dá si trošku Franty a je dobrý. Tada! Frantejský sponsor pořadu. Nastavit toho světlo. Právě prochází. Ty kráso. Agent 00. Jo, 7. Ethan Hunt, ty Tak jo, hele. Takový rychlo vlogisko If you choose to accept. před natáčením. Já se mi chybí. Za chvíli se uvidíme u dalšího dílu. Zatím. Čeká.